Jaký jsou silné stránky Jirky Detka? Takže silné stránky Jirky Detka určitě nekompromisní hra do koše. Mm-hmm. Velice dobře zapracoval teďka poslední roky na střelbě. V začátku, když jsem ho vlastně poznal, nebo když začínal jako v těch na tom hráčku, tak jako nebyl vyloženě střelec, ale byl to vždycky takový ten poctivý řidič palubovky, který velice dobře brání a teď do toho přidal i tu útočnou fázi, takže si myslím, že je celkem takový jako komplexní. No, že velice dobře brání a teďka jako zlepšili tu útočnou fázi a co bych jako velice jako řekl, co je asi jedno taková největší jeho přednost je, že je to hrozně inteligentní hráč, ho umí předvídat. No, samozřejmě těží hodně z toho v obraně, ale samozřejmě i v tom útoku. No, že umí hodně předvídat a je to hodně inteligentní hráč. A naopak jeho slabý stránky? No, jeho slabý stránky často se nechává, jak bych to řekl, že se často nechá rozptýlit jinými vlivy, když se mu nedaří, obločí a tak dále, jo, že prostě potom komunikuje s rozhodčíma, jo, komunikuje rád s trenérem, jo, prostě je vlastně s hráčem a tak dále a prostě ho to odvádí od té hry. To bych řekl, že to je asi tak jeho taková největší jako slabost.